Kniha se zabývá ideálem a realitou tzv. společnosti vzdělání. V širokém historickém záběru a v celoevropském kontextu zkoumá proměny, jimiž prošla škola a vzdělávání v průběhu 20. století. Na tomto teoretickém půdorysu provádí empirický výzkum české populace ve vztahu k požadavkům na trhu práce. Zabývá se mimo jiné otázkou významu sítí neformálních kontaktů a známostí při uplatnění se na něm. Dále se zabývá problémem vnitřní diferenciace vysokoškolských vzdělaných lidí v České republice z hlediska jejich objektivní úspěšnosti i z hlediska jejich subjektivního ocenění vlastní pozice a perspektiv na trhu práce. Závěrem se autoři zabývají otázkou, nakolik se dnes u nás rysují obrysy dvourychlostní společnosti vzdělání. K čemu sloužilo vzdělání dříve a k čemu slouží dnes? Získáváme ve škole správné vědění nebo správné známosti? Proč přetrvávají nerovnosti v přístupu ke vzdělání? K čemu také vede demokratizace školství? Stává se vzdělání vynucenou strategií? Nakolik spolehlivě vzdělání pojišťuje? Přináší vzdělání ženám rovnost s muži? Nakolik a koho vzdělání sociálně povznáší? Kolik je u nás překvalifikovaných vysokoškoláků? Jak si u nás lidé hledají práci? Jsme na cestě ke dvourychlostní společnosti vzdělání? Mění se škola ve školní družinu? Část druhá. 1 3. Spory o povahu vědění. V komptově a Durkheimově koncepci představuje vědění a vzdělanost jednoznačně pozitivní hodnotu, která nemůže fungovat jinak než ve prospěch celé společnosti i všech jejich členů. Toto optimistické stanovisko chápe rozvoj vzdělání zcela jednoznačně jako faktor pokroku a emancipace. Takové stanovisko může mít různé podoby podle toho, k čemu má vědění konkrétně sloužit. Vědění může být považováno za žádoucí proto, že je předpokladem a projevem účasti člověka na širší kultuře společnosti, v níž žije. Může být ovšem také považováno za nástroj zvyšování čistě technické účinnosti našeho působení na přírodu i na druhé lidi, tedy za hodnotu civilizační. Může na ně být pohlíženo jako na základní předpoklad a zdroj individuálního zisku, který je v pozitivním vztahu k blahobytu celé společnosti. Jak konstatuje David Labary, tato základní stanoviska ohledně přínosu vědění úzce souvisejí s hlavními tenzemi uvnitř liberálně tržní společnosti. Jde o napětí mezi veřejnoprávním charakterem demokracie a soukromoprávním charakterem tržních vztahů, mezi hodnotami individuální svobody a potřebami většinové kontroly, mezi politickou rovností a sociální nerovností. Toto více či méně harmonizující pojetí nevyvolává ovšem všeobecný souhlas. Polemizují s ním stoupenci různých směrů kritické sociologie, kteří upozorňují na to, že vědění může být zneužito držiteli mocenských pozic, může být použito k manipulaci se zbytkem společnosti, k jejímu ovládání a kontrole. Právě technokratický diskurs již od doby San Simona a Augusta Comta zastírá tyto tendence vizí jednotné společnosti, která má být stále racionálněji organizována, plánována a vědecky řízena. V celých dějinách sociologie až do současnosti se tak střetává oslava vědění, co by nástroje integrity a koheze společnosti a kritika vědění jakožto jednoho z mocných zdrojů nerovnosti a sociální polarizace. Prvý z obou názorů vychází z víry osvícenců, že všechny problémy, jaké jen mohou nastat, jsou vždy způsobeny v prvé řadě nedostatkem vědění. Stačí lidi vědomostně osvítit skrze kompetentní elitu, a celá společnost bude fungovat jako seberegulační systém směřující zároveň k většímu pokroku i k větší stabilitě. Toto stanovisko zdaleka neodeznělo spolu s představami Augusta Komta o poslání pozitivistické církve a jejich vzdělaných funkcionářů. Komte nastínil pouze nejsystematičtější ze všech představ o neomezené vládě mužů vědění, kteří používají svoji moc zásadně ve prospěch celé společnosti a v zájmu všech jejich skupin, od nejmocnějších až po ty nejokrajovější. Zvláštní variaci na podobné téma představuje ve 20. letech 20. století myšlenka Karla Mannheima o vrstvě inteligence jako o skupině, která je přímo povahou svého vědění předurčena povzné scénat parciální zájmy jednotlivých společenských vrstev, a překonat jejich omezenosti a vzájemné rozpory právě z pozic nestrané, přísně vědecké, věcné expertízy. Počátkem 40. let 20. století obnovuje v poněkud techničtějším pojetí Mannheimem tehdy už dávno opuštěnou představu o nestrané vládě mužů vědění James Burham ve své koncepci revoluce manažerů. Nová třída odborníků, kteří řídí podniky, aniž vůči nim mají vlastnická práva, dokáže překonat zdánlivě nepřekonatelné třídění antagonizmy mezi kapitálem a prací. Stačí jí k tomu expertní vědění, které rovnoměrně využívá ve prospěch jak majitelů, tak zaměstnanců firem. Vědomosti jsou u Jamesa Burhama postaveny do služeb celé společnosti podobně nezištně a obětavě, jako tomu bylo už v případě Augusta Comta a později Emila Durkheima. Zaslouženou odměnou je vyšší sociální status těch, kdo mají více vědomostí využitelných pro odstupňované blaho všech. Jak již bylo zmíněno, ucelený výklad teorie vzdělanostní společnosti, podal teprve počátkem 70. let 20. století Daniel Bell. Na jeho vlivné a ve své době velmi oceňované knize je nejpodivuhodnější asi ta skutečnost, že jeho pojetí prakticky v ničem nepřekračuje polozapomenutý výklad podaný už více než před stolety Augustem Comtem. Je zcela naprosto stejná myšlenka o tom, že čisté vědění poslouží od nynějška jako základ k reorganizaci celé společnosti a k jejímu sociálně zcela nestranému vědeckému řízení. Stejně jako August Comte, také Daniel Bell upřednostňuje široké teoretické vědění před úzce technickými dovednostmi. Stejně jako on se domnívá, že expertní vědění má univerzální charakter schopný překlenout jakékoliv rozpory dílčích skupinových zájmů. Nástup éry vědění prý zatlačuje dosavadní nerovnosti a do budoucna připouští jen takové sociální rozdíly, které jsou založeny na odličnosti individuálních schopností. Expertní analýzu chápe Bell naprosto stejně jako několik generací před ním Comte, jako neutrální nástroj umožňující překonat iracionalitu ideologií a nahradit dílčí zájmy celospolečenským konsenzem. Když August Comte formuloval své utopické představy o budoucí harmonické společnosti založené na expertním věděním kompetentních odborníků, mohl být jeho názor ovlivněn skutečností, že vědění bylo v jeho době výrazně nedostatkovým statkem, netvořilo ani osu ekonomického života, ani nehrálo významnější úlohu v politickém uspořádání společnosti. Ještě i Emile Durkheim mohl o více než půl století později v celku snadno žít v podobných představách o vědění, jež garantuje spolehlivou harmonii celku a dostatečnou odměnu každému jednotlivci. Také v jeho době byla účast na vyšším vzdělání stále ještě záležitostí republikánsky smýšlející politické a kulturní elity národa. V případě Daniela Bella však utopie přetrvává v situaci, kdy společnost již přešla do zcela odlišné fáze, vyznačující se se zmasojeným vzděláním. Představit radované z fáze první v ní rychle přestávají platit. Tato zkušenost nepřiměla Daniela Bella k tomu, aby kriticky přehodnotil představy staré více než 100 let. Tuto úlohu splnila řada badatelů, kteří z různých ideových východisek poukazovali prakticky po celé 20. století na možnosti zneužití vědění těmi, kdo kontrolují mocenské pozice. A nadčetná nebezpečí, jež se skrývají pod lákavou ideologií přísně nestranné vlády technokratů. Jedna z prvních kritik nezodpovědnosti počínání technokratů je obsažena v Mertonově popisu byrokratického intelektuála. Mertonovi úvahy o byrokratickém intelektuálovi byly v knižní podobě publikovány roku 1949. V češtině je možno se s nimi seznámit v knize Studie ze sociologické teorie, vydané v roce 2000. Je to odborník, v jehož rozhodování nehraje žádnou roli porozumění těm, o nich se rozhoduje. Všechny své vědomosti nasazuje výhradně do služeb organizace, která ho platí. Není schopen distancovat se od problematických zadání. Nezajímají ho důsledky, k nímž povedou rozhodnutí, pro která svědomitě připravuje podklady. Je dobře použitelný pro promýšlení jakéhokoliv zrůdného projektu za předpokladu, že na tom má zájem jeho organizace. Není schopen intelektuálního odstupu, funguje jako pouhý technik vědění. Jistě není náhodné, že Mertonova kritika byrokratického intelektuála byla publikována jen několik málo let po skončení druhé světové války. Spolu s kritikou dehumanizujících potencií čistě odborného vědění je průměrně tematizována též kritika vědění jakožto zdroje manipulace ze strany držitelů moci. Můžeme sem zařadit například Darendorfovy úvahy z konce 50. let 20. století o školených byrokratech jako o žoldnéřích zprávy, kteří střídavě dávají své síly k dispozici měnícím se vítězům třídních konfliktů. Pierre Bourdieu později podobný typ úvah zobecňuje, když hovoří o příslušnících vrstvy inteligence jako o vykonavatelích symbolického násilí, jež v moderní společnosti působí, co by nástroj kontroly neméně spolehlivě, jako působilo fyzické násilí v dobách minulých. Bourdieu zde ostatně pouze vyjmenovává a sociálně lokalizuje proces růstání expertního vědění a mocí, které analyzoval zhruba ve stejné době jako Michel Foucault. Také kritika vědění jako zdroje nerovnosti a jeho nástroje manipulace – má celou řadu podob. Sahají od nehodnotícího způsobu, s nímž Max Weber při analýze konfucianismu ve staré Číně popisoval fungování úřednické vrstvy literátů, přes Kolmenovi jemně kritické poznámky o podobě vzdělávání v asymetrické společnosti, až po Boulanovo naturalistické líčení počínání špičkových techniků v průběhu holokaustu. Blíže vis Max Weber 1920, James Coleman 1982 a Zygmunt Bauman 2003. V linii kritiků odvrácené strany společnosti, která spočívá na expertním vědění, zaujímá zvláštní pozici Ulrich Beck 1986. Skutečným původcem většiny rizik, která doprovázejí moderní společnost a zevnitř ohrožují, není nevědomost nýbež polovičaté vědění našich expertů. Jimi navržené technologie a vynálezy mívají kromě očekávaných výsledků také důsledky zcela nezamýšlené, které mohou počase vystoupit a více či méně zastínit sledované přínosy. V tomto kontextu Beck analyzuje úlohu úředníka a vědce při produkci těch nejnebezpečnějších rizik, při jejich bagatelizaci, ba přímo při jejich normování. Zhoubné důsledky polovičatého vědění nelze odstranit návratem k nevědomosti. Je nutno naše vědění korigovat svědomím jeho širších a vzdálenějších dopadů, přičemž musí být moc expertů vyvážena pomocí občanské společnosti. Jinak hrozí, že občan laik už navždy bude nedobrovolným rukojmím kompetentních v uvozovkách kompetentních expertů, tedy úředníků, vědců či dokonce politiků. Motiv polovičatosti ve spojení s věděním je přítomen také u Roberta Reicha. Expertní vědění je podle něj základem pozice symbolických analytiků. Právě jejich zásluhou dochází k proměně strnulých organizačních forem do podoby pružných a adaptabilních sítí. Reich se ovšem obává nezodpovědnosti úspěšných držitelů využitelného vědění. V procesu globalizace se staly natolik mobilní, že s vidinou vyššího zisku ochotně opouštějí vlastní zemi, a pokud se v ní ještě zdržují, uzavírají se do svých chráněných get, vyhrazených jen pro vyvolené. Čtyři pětiny spoluobčanů, kteří jsou po stránce vědomostí disponovány hůře, tak symboličtí analytici ponechávají jejich vlastnímu osudu. V 90. letech 20. století již ve většině amerických velkoměst existovaly dva školské systémy – soukromý pro děti symbolických analytiků a veřejný pro děti pracovníků ve službách pro potomky zbývajících dělníků a pro děti nezaměstnaných. Vys Reich, 1995, strana 299. Sociologické koncepce 80. Beck a 90. Reich let 20. století jsou už velmi vzdáleny nejen osvícenému optimismu Augusta Comta, ale i postindustriálnímu optimismu Daniela Bella. Vědění už dávno není synonymem blaha pro všechny a zdrojem spontánního koncenzu. Vrstva vzdělanců už není automaticky ochránkyní veřejného zájmu, garantem pokroku a zárukou prosperity pro všechny. Polovičaté vědění může naopak všechny ohrožovat a znalosti symbolických analytiků nemusí kromě nich samotných nikomu dalšímu prospívat. Jen při velmi nekritickém pohledu lze ještě udržet obraz společnosti vzdělání v její naivitě osvíceneckém provedení. Hluboká ambivalentnost ještě skryta přímo v povaze našeho vědění. Dává prostor pro výrazně nejrůznější výklady toho, co lze rozumět pod termínem společnost vzdělání. 1.4. Ambivalentnost vědění. Na své cestě od chrámu přes výtah k pojišťovně škola přenáší jednoznačný charakter vědění a předávání ho mezi generacemi. Od samého počátku je ve vzdělávání přítomen jak prvek přitakání, konformity a stotožnění se poměry, tak také potence pro rozvoj kritického myšlení a schopnost odstupu vůči vládnoucímu řádu. Už v dobách, kdy škola působila jako chrám vědění, bylo vzdělávání chápáno jako cesta za odměnou, Byť tato odměna ještě nebyla vyplácena trhem práce, jako je tomu dnes. To, co bude obsahem spásy, určuje objektům pedagogického působení od počátku někdo jiný než oni sami. Navíc je již v pojetí vzdělání jako cesty ke spáse důraz kladen na tuhou sebekontrolu toho, kdo je ke spasení veden. To ukazuje, že zde byla vždy snaha pohlížet na studenta jako na objekt a produkt technik systematické disciplinizace. Nemají pravdu ti, kdo nostalgicky líčí klasické vzdělávání jakožto úsilí o rozvoji lidského ducha, svobodné vůle a jednání oproštěného od vnějších tlaků sociálních a přírodních. Kritika dnešního pojetí vzdělání jako způsobu, jak naučit člověka hospodařit sám se sebou, přehlíží, že už v klasickém konceptu vzdělání je obsažena představa, podle níž se má jedinec podřizovat požadavkům a tlakům, o nich sám nerozhoduje, a toto podvolení si má zároveň vykládat jako akt svobody. Vis Wimmer in, Lohmann 2002, Strana 47 až 48. Škola měla vždy za úkol adaptovat studenty na právě převládající trendy ve společnosti. V tomto smyslu nebyla nikdy odtažena od života. Pouze převládající trendy se měnily. Když ještě škola působila navenek jako chrám vědění, byla v ní připravována pečlivě vybraná elita studentů. Na hladkou integraci do kultury a politiky národního státu v éře formování a rozvoje průmyslové společnosti. Ve fázi výtahu slouží škola a demokratizované vzdělání především k zaplnění pracovních míst ve veřejném sektoru, která byla masově vytvářena v rámci sociálního státu na přechodu od průmyslové k postindustriální společnosti. A konečně škola jako pojišťovna má naučit studenty žít se všudy přítomnou nejistotou, která je zcela záměrně a systematicky vytvářena v epoše globalizované ekonomiky služeb. Už od dob Augusta Comta je proces vzdělávání prezentován jakožto proces, který slouží zároveň společnosti jako celku i jednotlivcům jako členům tohoto celku. To je nepochybně pravda, ve všech třech fázích, o nich zde uvažujeme, však vzdělávání plnilo poněkud jiné funkce z hlediska celku a jiné z hlediska individuí. V každé době tedy pro každého znamenalo něco jiného. Když ještě škola působila jako chrám, slibovala studentům cestu ke spáse, na kterou člověk nastoupí tím, že si osvojí vyšší, mimořádné, všem ostatním nedostupné vědění. Rozvoj osobností vzdělávaných byl vykoupen tím, že většina společnosti zůstávala v neosvíceném stádiu a tak byla připravena plnit pasivní úlohu těch, které je třeba vést. To, co se jedincům nabízelo jako cesta ke spáse, mělo zároveň svůj výrazný mocenský aspekt, bylo jim zajištění kulturní a politické integrity celku, Tedy průmyslové společnosti národního státu. Škola v podobě výtahu plní podobné funkce jinými prostředky. Chce posílit kulturní identitu a politickou soudržnost společnosti v rámci rozsáhlé vlny modernizace, jež přicházejí záhy po druhé světové válce. Zajišťuje ji tím, že velkým skupinám obyvatelstva otevírá masově přístup k tomu, co bylo ve fázi předchozí vyhrazeno pouze pro příslušníky elity. Vycházelo se přitom z nestěží pochopitelné představy, podle níž výrazné rozšíření francouzská sociologie užívá nepěkného termínu masifikace. Vzdělání nijak zpětně neovlivní tyto předpoklady, které platily v dobách, Kdy vzdělání mělo elitní charakter? Kritérium spásy nabývá v této fázi nové podoby. Po demokratizaci vzdělání už spása nemůže být chápána jako účast jednotlivců na něčem vyšším, na něčem, co zůstává těm dole navždy odepřeno. Ekvivalentem spásy se stává skupinový vzestup, tedy konkrétně participace všech na rafinované spotřebě. Jež dříve byla dostupná jen úzké elitě. Konečně k proměně školy v pojišťovnu dochází v době, kdy se výtah sociálního vzestupu zastavil a pro většinu studentů se stále naléhavějším cílem stává udržet se alespoň v tom patře, do kterého dojeli rodiče. Cílem společnosti je produkovat absolventy, kteří budou dynamicky rezonovat s rychle se měnícími potřebami trhu práce, tedy s imperativy, jež opět přicházejí z vnějšku společnosti, tentokrát z prostředí globální ekonomiky. Ideál spásy tak z hlediska většiny jednotlivců opět mění svůj charakter. Nyní spočívá v záchraně příjmu, který pobírali ještě nedávno jejich rodiče. Cílem se stává pobíjat ho, pokud možno, i po celou příští sezónu. Škola a vzdělávání má k tomu do pomoci. Cíle společnosti se mění, stejně tak se mění představy jejich členů o tom, v čem hledat spásu sebe sama a svého postavení. Dnes se po všeobecným heslem vzdělanostní společnosti skrývá iluze, podle níž by škola měla současně plnit všechny úkoly, které se postupně navrstvily v průběhu celého naznačeného procesu. Zůstává jí tradiční úkol poskytovat mimořádný osobnostní rozvoj těm, kdo proto projevují dispozice. Kromě toho by měla zajistit pokud možno každému odpovídající sociální vzestup, tak, aby se již nikdo necítil diskriminován oproti druhým. A navíc by měla fungovat jako spolehlivá forma investice pro každého, kdo se rozhodl zúročit svůj vklad právě touto formou. Příliš se neskoumá, nakolik jsou zmíněné kulturní, sociální a ekonomické priority navzájem v souladu a zda je vůbec v silách školy naplňovat je všechny současně. Jak konstatuje francouzský sociolog Yves Croze, je něco jiného integrovat žáky a studenty do společné kultury, něco jiného umožnit každému být sebou samým a něco úplně jiného formovat adaptabilní vstupy pro potřeby trhu práce. Kroze 2000, strana 145. V této složité situaci je příznačné, že právě škola je považována za nejslabší prvek společnosti vzdělání. Je obvinována z toho, že nedokáže všechna tato a ještě některá další očekávání naplňovat současně. V 70. letech 20. století, kdy se poprvé začalo o společnosti vzdělání hovořit, byla škola obvinována z toho, že reprodukuje systémy dominance, které existují vně školy a nezávisle na ní. Dnes ve druhé polovině budování vzdělanostní společnosti se stává naopak terčem kritiky za to, že není schopna integrovat absolventy do ekonomických struktur, které existují nezávisle na ní. V každém případě to vypadá, že nebýt školy a jejich chronických nedostatků mohli jsme vlastně žít ve společnosti vzdělání už dávno. 1.5. Kam směřuje výuka? Není naším cílem vyjadřovat se k otázkám, které náleží do působnosti pedagogiky jakožto disciplíny, zabývající se různými aspekty samotného procesu výuky a vzdělávání. Naše úvahy o povaze a směřování tzv. společnosti vzdělání a speciálně o vztazích mezi vzděláním a trhem práce však nemohou od otázky charakteru výuky zcela abstrahovat. Inspirativní je v tomto ohledu nástin různých kultur vzdělávání, které předestívá Walter Lehmann. Rozlišuje celkem čtyři kultury vzdělávání, jež jsou současně přítomny ve vzdělávacím procesu a tvoří jeho rozhodující složky. Kultura expertů má za cíl vychovávat racionálně uvažující odborníky, kteří jsou v kontaktu s exaktním vědeckým poznáním a díky tomu dokáží nalézat zcela nezaujatě a nestraně optimální řešení všech existujících problémů. Tito osvícení experti vycházejí při řešení konkrétních otázek z obecných a univerzálně platných zákonů, jejichž znalost tím škola předává jako nejvyšší formu dosažitelného vědění. Klíčovým slovem tohoto pojetí vzdělávání je pravda. Kultura inženýrská nemá tak vysoké teoretické ambice. Nespekuluje o tom, zda univerzálně platné vědění vůbec existuje a zda je pro lidi dosažitelné. Její cíl je mnohem skromnější, spokojuje se s praktickým věděním nižší úrovně obecnosti která je v celku rutině používána při řešení každodenních problémů. Škola v tomto ohledu nezděluje studentům nejvyšší pravdy, pěstuje u žáků spíše řemeslnou dovednost a technickou zdatnost. Příliš abstraktní a odtažité rozumování jsou z tohoto pohledu jen ztrátou času, který lze využít jinak, praktičtěji a s větším bezprostředním přínosem. Klíčovým slovem tohoto přístupu je profesionalita. Kultura prorocká vychází z vyšších hodnot, jejich znalostí a dodržování mají být žákům a studentům zprostředkovány. Učitel zde vystupuje v roli duchovního vůdce, jež svým posluchačům zvěstuje poznání, bez něhož by zůstali neosvícení. Tato výchova má morální charakter a již má podobu hledání společenského dobra, anebo slouží jako cesta k individuálnímu duchovnímu rozvoji. Nejvyšší hodnotou je zde morální pospolitost. Konečně kultura komunikátorská usiluje o zdokonalování dovedností, jež lidem umožňují řešit problémy v rámci střícného dialogu s druhými. Cílem je kultivovat v nich takové schopnosti, Jež pomáhají buď to předcházet možným konfliktům, nebo je smírnou cestou zprostředkovávat. Cílem tohoto typu vzdělání je výchova ke schopnosti aktivního, plnohodnotného a rovnoceného spolužití všech aktérů každodenního života. Jako nejvyšší hodnota zde vystupuje schopnost empatie v cítění se do druhých lidí a jejich problémů. Autor poznamenává, že první dvě kultury vzdělávání mají něco společného, co je odlišuje od druhých dvou zpřízněných kultur. Spojuje je motiv racionálního řešení objektivních problémů, které existují nezávisle na lidském chtění a které představují výzvu, jež přichází k lidské společnosti od někud zvnějšku. Druhé dvě kultury vzdělávání se naproti tomu zabývají samotnou lidskou společností s cílem kultivovat ji a prohlubovat její humánní charakter. Takové pojetí je jistě legitimní a v zásadě vychází, byť to autor nikde nepoznamenává, z rozlišení civilizace a kultury, jak je v linii německé duchovědní tradice formuloval již Alfred Weber. Tím je také dáno, že první dvě vzdělanostní strategie vycházejí z předpokladu kumulativního charakteru získaného vědění, zatímco druhé dvě strategie se pohybují v mnohem méně přehledném prostoru různých kulturních významů a hodnot. Z hlediska úvah o hluboké dvojznačnosti lidského vědění lze v prvních dvou kulturách nalézt silné prvky disciplinizujícího vědění. Zatímco zbylé dvě kultury jsou výrazem lidských emancipačních aktivit. Z hlediska našeho pojetí vývoje školy od chrámu vědění přes sociální výtah až po pojišťovnu proti rizikům se ovšem nabízí jiný pohled na Lermanovu typologii. Vzniká v něm příbuznost kultury expertů a kultury prorocké na straně jedné a podobnost kultury inženýrské a kultury komunikátorské na straně druhé. Když bylo na školu ještě pohlíženo jako na svatyní vědění, měla ambice zprostředkovávat žákům a studentům poznání, jež se dotýkal samotných základů bytí, a tiž byly hledány cestou exaktních věd v oblasti univerzálně platných a neměných zákonitostí přírody, a nebo cestou odkrývání neméně univerzálních morálních hodnot závazných pro chování každého člověka a zaručujících optimalizací chodu společnosti. Pozitivismus Augusta Komta vycházel z pevné víry v to, že zákony a normy obojího typu mají identický charakter ale lze se k ním dobrat podobným způsobem. Takové poznání ovšem bylo přístupné pouze nepočetné elitě, jejímž nejvyšším posláním bylo osvěcovat a vést ty, kdo byli po stránce vědomostí hůře disponováni. S tím, jak se vzdělání stává přístupné pro širší vrstvy společnosti, stále více se mění z možnosti v povinnost, ztrácí svůj ezoterický charakter a stává se zároveň přístupnějším a přízemnějším. Opouští se jistá nepraktičnost a místy snad až samoučelnost expertní i prorocké kultury vzdělávání. Na místo kultury expertů nastupuje technicky orientovaná kultura inženýrská, které nejde ani tak o hledání pravdy, jako spíše o dosahování maximální účinnosti. Podobnou proměnou prochází také druhá věte vzdělávání, když na místo příliš vzletné kultury prorocké nastupuje mnohem praktičtější kultura komunikátorská. Ani zde už nejde o hledání nejvyšších principů, ale o zcela pragmatické zvládání běžných problémů spojených s rutinním chodem a každodenním provozem společnosti. Na místo osvíceného člověka nastupuje symbolický analytik, který v kultuře nevidí nástroj emancipace, ale pouze jednu z oblastí, ve které lze získané dovednosti používat k maximalizaci úspěchu vyjádřeného penězi. Naznačená proměna kultury vzdělávání nemusí být hodnocena jako její úpadek, je to prostě jen jeden z aspektů cesty od heroičnosti ke všednosti, jak ji pod vlivem Friedricha Nietzscheho sociologicky zachycuje s mistrovskou výmluvností Max Weber. Při rozboru vztahu mezi systémem vzdělávání a trhem práce není naším úkolem nastoupenou cestu hodnotit. Soustředujeme se na analýzu toho, s čím vším se na této cestě setkali ti, kdo po ní šli před námi. A tedy s čím vším bychom na ní měli počítat také my. Kapitola 2. Škola jako výtah. Tony Blair říká, že jeho prioritami jsou vzdělávání, vzdělávání, vzdělávání. Jsou to i mé priority, pouze v jiném pořadí. Premier John Major ve volební kampani roku 1997. 2. Jedna Ideologie vzdělanostní společnosti Není náhodné, že první velká vlna úvah o společnosti vzdělání přichází právě v 50. a 60. letech 20. století. Byla nesena jednak významným rozvojem vědy a techniky, dále prudkým poválečným ekonomickým růstem a přesunem ekonomických aktivit do sektoru služeb. Zároveň se tato první vlna důrazu na úlohu vzdělávání pro prosperitu společnosti odehrává v podmínkách úspěšného nástupu sociálního státu, který postupuje v úzké symbioze se sílícími novými středními vrstvami, jež jsou produktem fungující společnosti zaměstnání. V této situaci dochází k prudkému vzestupu poptávky po vzdělání prakticky ve všech vyspělých zemích. V důsledku výrazného vzestupu reálného příjmu, lepšího sociálního zajištění, poměrně štědrých rodinných dávek a dalších sociálních výhod nebyly ani rodiny z nižších vrstev nuceny tak naléhavě jako dřív posílat své děti do práce co nejdříve ve snaze posílit příjmy domácnosti. Masivní zlepšení podmínek bydlení a dopravy dávaly tehdy pocit všeobecného pokroku, který pro všechny zvyšuje v nebývalé míře příležitosti ke vzestupu. V nové situaci si i rodiny z dosud skromného prostředí začaly přát posunout své děti na společenském žebříčku o několik stupínků výše. Tomuto širšímu ekonomickému a sociálnímu kontextu odpovídají také představy o povaze, fungování a poslání vzdělanostní společnosti. Je příznačné, že tyto představy se v mnoha ohledech výrazně lišily, ba byly často přímo protikladné tomu, co je dnes spojováno s koncepcí vzdělanostní společnosti jakýmsi manifestem první vlny vzdělanostní společnosti se stala jí zmíněná a ve své době velice vlivná práce amerického sociologa Daniela Bella, nazvaná Příchod postindustriální společnosti, vydaná v roce 1973. Pod označením postindustriální společnost rozumí autor takovou společnost, ve které se vědění stává ústředním produktivním faktorem, rozhodujícím zdrojem tvorby hodnot a hlavním motorem hospodářského růstu. Především teoretické vědění považuje Bell za základní osu vývoje technologií a ekonomického růstu. Účast na tomto vědění bude určovat i celkovou podobu sociální stratifikace, říká Bell, vydaný v roce 1973 na straně 112. Podle Bela překonává vzdělanostní společnost dosavadní chaotický vývoj kapitalismu, neboť umožňuje řídit a organizovat celý sociální systém, předvídat budoucí změny a přímo je plánovat. Je to společnost, která důsledně a v zájmu veřejných priorit usměrňuje individuální rozhodování, již by jinak vyústilo jen v sérii kontraproduktivních důsledků. Podobně jako vzestup osobního automobilismu ústí do neřešitelných dopravních kongescí. Plánování na základě expertních podkladů, míní Daniel Bell, se proto bude rozvíjet ve všech oblastech počínaje sférou ekonomickou a sociální a oblastí vojenskou konče. Bellova vize postindustriální společnosti vzdělání přisuzuje spíše podřízenou úlohu trhu, Jenž bude respektovat sociální regulaci a kontrolu. Výrazně naopak vzrůstá role vlády, která na základě expertních doporučení stanoví závazné standardy odpovídající masové poptávce po vyšším vzdělání, po lepším zdraví, po kvalitnější dopravě, dostupnější kultuře a rekreaci a v neposlední řadě i po zlepším životním prostředí. Protože věk ideologií, tvrdí Daniel Bell, počátkem sedmdesátých let již nevratně pominul, je jen otázkou dalšího pokroku poznání v oblasti společenských věd, kdy se podaří najít spolehlivý klíč, podle něhož budou všechny tyto žádané služby distribuovány. Zdá se mi jasné, konstatuje, že se dnes v Americe vzdalujeme od společnosti založené na tržním systému soukromých firem a směřujeme k systému, ve kterém budou ta nejvýznamnější ekonomická rozhodování činěna na politické úrovni podle vědomně definovaných cílů a priorit. Bell, vydání 1973, strana 297 Tuto myšlenku Bell opakovaně zdůrazňuje. Vůbec poprvé jsme se stali národní společností, v níž jsou klíčová rozhodnutí, jež ovlivňují všechny části společnosti činěna vládou spíše než trhem. Navíc se stáváme komunální společností, ve které množství skupin usiluje u ustavení svých sociálních práv, tedy svých nároků vůči společnosti v rámci politického řádu. Citováno ze stejného vydání z roku 1973 na straně 364. Sociální nerovnost v postindustriální společnosti rozhodně zcela nevymizí, postavení v rámci sociální hierarchie bude však přesně odpovídat významu jednotlivců a celých skupin z hlediska tvorby a předávání vědění. Vrcholek stratifikační pyramidy bude tvořen tvůrčí a manažerskou elitou, střední patra průměrnými vědeckými pracovníky a základna proletariátu, v uvozovkách proletariátu, pomocných techniků a odborných asistentů. Opět Bell z roku 1973 na straně 242. Výrazné rozšíření vzdělanosti bylo v představách 50. a 60. let 20. století vnímáno jako zaručený prostředek, daleko sáhle demokratizace celé společnosti. Ani představa sociální struktury ve tvaru pyramidy ve vizi Daniela Bella tomu nikterak neprotiřečila. Všeobecně přístupné vědění demokratizuje společnost tam, kde ji vztahy založené na soukromém vlastnictví předtím tvrdě diferenciovaly. Ve společnosti vzdělání je statusová nerovnost dána pouze odlišnými vlohami, pílí a podaným výkonem. Kdokoliv má přitom právě prostřednictvím vzdělání otevřen přístup nejen do středních vrstev, ale v zásadě až do těch nejvyšších pater elity – Dokonce i zcela ve spod pyramidy se z nekvalifikovaných dělníků stávají dělníci vědění, kteří jsou tak jako všichni ostatní účastní na vysoké míře úcty a prestiže, již se vědění v nové společnosti těší. Vědecké řízení a organizace jsou dalším demokratizačním prvkem. Zatímco soukromý kapitál privilegizoval dříve jen některé, na široce distribuovaných veřejných službách v oblasti zdraví, vzdělání a rekreace budou moci od nynějška participovat všichni. To, co v nedávné minulosti platilo pouze jako výsada pro nemnohé, se ve vzdělanostní společnosti služeb stává běžným standardem, dostupným v zásadě pro každého. Vizbel 1973, strana 319. Vzniká tak nová forma široce sdíleného vlastnictví v podobě nároků na sociální zabezpečení, na lékařskou péči, na podporu v bydlení, což je odvozeno z nově definovaných sociálních práv. Nejpodstatnějším z těchto sociálních práv je právě všeobecný přístup ke vzdělání, limitovaný pouze vlastním talentem a schopnostmi. Vysbel 1973 Strana 363 Jak již bylo zmíněno, v koncepci vzdělanostní společnosti Daniela Bella hrají základní roli nikoli v čistě technické a úzce specializované dovednosti, nýbež teoretické vědění se široce kulturním základem. Právě produkci takového univerzálního vědění se mají věnovat univerzity a vědecká pracoviště. Díky tomuto teoretickému výkonu se stává škola nejvýznačnější institucí společnosti a nahrazuje v této funkci obchodní firmu a banku. Právě tak, jako byla obchodní firma klíčovou institucí minulých sto let díky své roli při organizování produkce masově vyráběného zboží, Právě tak se univerzita a nebo nějaká jiná forma vědního ústavu stane centrální institucí pro příštích stolet let díky své roli zdroje inovací a vědění. Vis Bell, 1973, strana 344 Společnost, ve které má ústřední význam vzdělání, není podle Daniela Bella myslitelná jinak než jako systém, v němž je definitivně překonána autonomie ekonomického řádu a chaotické síly trhu jsou důsledně podřízeny politickým rozhodnutím, jež vycházejí z expertní analýzy. Moc založená na výnosu stržních transakcí je nahrazena mocí vycházející z vědění a upřednostňující veřejný prospěch před partikulárními zájmy vlastníků. Tento vývoj znamená zároveň konec střídního uspořádání neboť vědění bude využíváno zásadně ve společném zájmu. Podobným způsobem překonává univerzální vědění také skupinově podmíněné světové názory, což vede přirozeně ke konci všech ideologií. Při tom všem ovšem Bell nechápe společnost vědění jako zcela harmonický útvar. Při pouští. Že dřívější konflikty mezi dělníky a vlastníky v ní budou nahrazeny napětím mezi organizovanými odborníky a prostými občany. Toto napětí však nebude mít natolik radikální podobu jako klasické třídní rozpory. Vizbel 1973, strana 119. Jak vidno, stěží bychom u Daniela Bella našli jedinou prognostickou myšlenku, která by se alespoň z části naplnila. Dnes převládající trendy jsou v příkém rozporu se vším, co ve své vizi postindustriální společnosti prorokoval. 2.2. Demokratizace vzdělání Byť dnes působí více než 30 let staré vize Daniela Bela jako poněkud výstřední utopie, byly formulovány v době, která nesporně zažila první rozhodnou vlnu demokratizace přístupu ke vzdělání. Učiňme nyní malou poznámku. 50. a 60. léta 20. století znamenají rozhodný obrat v rozšíření středoškolské i vysokoškolské vzdělanosti, jak o tom svědčí údaje pro Francii. V roce 1900 bylo 1% populace s maturitou, v roce 1955 v roce 1960 11%, v roce 1970 21%, v roce 1980 30%, v roce 1993 40% a v roce 2000 62%. Přičemž počet vysokoškoláků byl v roce 1950 129 tisíc, v roce 1964 308 tisíc, v roce 1980 861 tisíc a v roce 2000 už to byly 2 miliony 200 tisíc vysokoškoláků. Ale pokračujeme dál. Jednalo se přitom o proces cílený a politicky prosazovaný. Byl podporován poválečným odhodláním snížit nebezpečné sociální rozdíly a tak posílit pocit sociální spravedlnosti. Vycházelo se přitom z uznání faktu, že škola a vzdělání není statek jako každý jiný. Nerovnosti ohledně vzdělání jsou mnohem závažnější než jiné druhy nerovnosti, například v kvalitě bydlení, v trávení volného času a dovolené a podobně. Nebo je do značné míry ovlivňují. V četných politických debatách probíhajících na toto téma se již v průběhu 50. let 20. století konstatuje, že právě školní úspěch představuje klíč k úspěchu ve společnosti. Počáteční euforie z otevírání bran středních i vysokých škol potomkům všech sociálních vrstev byla v zemích typu Velké Británie či Francie již koncem 50. a v průběhu 60. let 20. století nahrazena jistým rozčarováním. Školy se sice otevřely potomkům všech vrstev, nikoli však proporcionálně vzhledem k jejich početnímu zastoupení ve společnosti. Nezmizelo tedy rozdělení na vyvolené a na ty druhé známé z dob, kdy škola fungovala jako chrám vědění. Pouze se přeměnila podoba vyvolenosti. Výtah demokratizace školství sociální nerovnosti nezrušil, pouze ji učinil méně nápadnou. Konkrétně Pierre Bordier a Jean-Claude Passero. V dnes již klasické studii z roku 1964 zjistili, že na přelomu 50. a 60. let 20. století nastoupilo sice na francouzské vysoké školy nebývalé velké množství potomků z dělnických rodin, byl to však jen zlomek počtu studujících potomků z podnikatelských a svobodných profesí. Bordie a Passerov v uvedené práci zjistili, že ze 7 milionů rodin dělníků studuje přibližně 13 000 potomků, zatímco ze 760 tisíc rodin buržoazie studuje 60 tisíc potomků. Šance těch druhých mít dítě na studiu bylo tehdy 40krát vyšší než šance rodin dělníků. Zatímco na tisíc dělníků připadali pouze dva studenti z dělnického prostředí. V prostředí řídících kádrů a svobodných profesí to bylo 80% studentů. Vysbordie, Pasero, 1964 Jen o něco později dospívá ke srovnatelným závěrům v podobné studii realizované ve Spojených státech kolektiv badatelů pod vedením Jamesa Colmana. Vyscolman, 1966 Podobná zjištění vedla později k rozlišení tzv. kvantitativní a kvalitativní demokratizace vzdělání. V prvém případě jde o to, že vzdělání se šíří v celé populaci, tedy stává se dostupné i vrstvám, které z něj byly dříve prakticky vyloučeny. V případě druhém se jedná o to, že příslušníci všech vrstev mají stejné šance dosáhnout jakéhokoliv typu vzdělání. Jejich šance na úspěch tedy nejsou ovlivněny původem, pohlavím, etnickou příslušností a podobně. Existuje ještě jiné a mnohem radikálnější pojetí demokratizace vzdělání. I v případě kvalitativní demokratizace vzdělání totiž stále existují velké rozdíly mezi pozicemi, již zle ve společnosti dosáhnout, byť všechny vrstvy mají stejné šance o ně usilovat. Radikální demokratizace společnosti vzdělání by předpokládala, že různé pozice jsou odměňovány mnohem méně nerovně. Pak by nevadilo, pokud by šance různých vrstev na jejich dosažení nebyly stejné. Takového stavu však nemůže sama o sobě dosáhnout žádná reforma školství, jakkoliv radikálně by byla provedena. Viz Durubela, van Zanten, 2002, strana 68. Jak konstatuje Durubela, jedinými zeměmi, v níž byla pozorována výrazná demokratizace školství kariér, například Nizozemsko a Švédsko, jsou ty země, v nichž došlo k redukci sociálních nerovností a ke zblížení úrovně ekonomické jistoty různých vrstev, v důsledku toho se aktéři při svých volbách dostávají do srovnatelných podmínek. Snížení sociální nerovnosti mezi různými skupinami obyvatel tak přispělo k demokratizaci větším dílem než všechny reformy vzdělání. Výzdu Rubela 2002, strana 198 i přesto, že v průběhu následujících dekád došlo ve vyspělých zemích k dalšímu významnému rozšíření vzdělání, řada údajů nasvědčuje tomu, že kvalitativní demokratizace vzdělání, tedy vyrovnávání šancí potomku různých vrstev, tímto tempem ani zdaleka nepostupuje. Tento trend byl charakteristický pro celý zbytek 20. století. Ve Francii mají kolem roku 2000 vysokoškolský diplom zhruba čtyři pětiny potomků z rodin horních řídících pracovníků, oproti méně než čtvrtině potomků dělnických rodin. Vis Duru Bella, Van Zanten, 2002, strana 49